Je pravda, že se lidem podařilo postoupit v poznání přírodních věd velice daleko. A dnes umíme v přírodě mnoho věcí ovlivnit. Ale přesto nejsme pány přírody. Už na začátku čteme v Biblii, když Bůh stvořil svět a stvořil člověka, dal člověku úkol starat se o ten svět. Můžeš ho užívat, vládni mu, ale budeš klást účty. A to si myslím, přátelé, že je jedna z velmi důležitých věcí, na které se dnes trošku zapomíná. Člověk, když ví, že má zodpovědnost, tak se staví k věcem jinak, než když na ně nemyslí. A zodpovědnost člověk musí mít nejen před sebou, před rodinou, před společností, ale i před Bohem. Vy všichni dobře víte, jak je důležitý nadhled. Když děláme některé věci, musíme se dívat velice zblízka, abychom to dobře rozeznali. Ale kdybychom se pořád dívali jenom zblízka, je nebezpečí, že bychom zbloudili, že bychom neviděli dobře souvislosti. Šofér musí vidět, co má před autem metr, ale nemůže se dívat jenom metr před auto. Musí se dívat hezky dopředu. A tak, když člověk pracuje i v zemědělství, ví, že se musí dívat dopředu. Když seje, ještě nesklízí, do sklízně je ještě daleko. Ale dívá se na věci z toho nadhledu určitého, když seje, už ví, co to seje, co to bude potřebovat, jak se k tomu musí chovat, když chce mít výsledek. A ten si umí představit. Ale ty souvislosti jsou ještě širší. Nejde jen o to, abychom viděli souvislost naší práce. Ale když jsme schopni se podívat z většího nadhledu, a člověk třeba, když životem získává zkušenosti, tak se dívá už s větší moudrostí na to, na co se díval v mládí třeba tak jako trošku jinak. Později si říká, bylo to tehdy třeba naivní. Proto ale je dobře, když přebírá zkušenosti druhých. Ale proto je taky dobře, když člověk přebírá moudrost Boží. Od toho, který se dívá na celý svět a který ho vidí v celých dějinách, a který vidí všechny souvislosti. A to připomínám, přátelé, proto, že k požehnanému, šťastnému životu je důležité nejen, aby se nám dobře urodilo na poli, či v zahradě, nebo vinohradě, ale aby se dařily i další věci. Když se nám sice urodí, ale rozpadne rodina, když se s nikým nedomluvíme, nebo když přijde válka, nebo jiné věci, cítíme, že to všechno chceme mít v souvislosti. Nejenom to, že mám pěknou třeba cibuli nebo jablka. Ty potěší, ale i to ostatní musí být v souvislosti. A tak jako zemědělství dnes to inženýrství umí objevit spoustu věcí a ovlivnit vývoj, protože objevují ty zákony uvnitř, objevují zákony genetiky, tak je třeba, abychom uměli objevovat i ty zákony mezilidských vztahů, ty zákony, na kterých stojí šťastná rodina, šťastná společnost. A to všechno nám Bůh nabízí jako jeho moudrost
a dává ji tomu, kdo naslouchá. Samozřejmě, že v těch radách je taky slyšet, že se něco nesmí. Ale to ne kvůli tomu, aby se někdo trápil. Ale zahradník a zemědělec ví, že spoustu věcí udělat nesmí, protože by to zničil. A jestli nám Boží přikázání něco zakazuje, tak je to jenom kvůli tomu, že bychom tím zničili štěstí. I když momentálně může mít člověk dojem, že teď je tohleto dobré. Tak cestou jsem ujel přeci jenom pár kilometrů dneska, a když jsem viděl na těch hned za Olomoucí, na těch krásných hanáckých polích vystavěné ty super velké skladiště Kauflandu, říkal jsem si, jak kde je ta hanácká úrodná země. A když jsem jel tady kolem elektráren, jsem si říkal, tak už nesadí řepu, oni sadí elektriku. No, ona je taky, ona něco vydělá. Jistě. Ale pokud se budeme dívat jenom na to, co to vydělá dnes, a ztratíme ten nadhled, můžeme věci tak pokazit, že zítra bude hůř. To nemusí být každý rok úrodný. My rádi počítáme podle té nejlepší úrody. A když další rok není ta nejlepší, tak už říkáme je mínus. Ale moudrý, ten, když se urodí, myslí i na to, že v dalších letech se urodit nemusí. A když se urodí jednomu, nemusí se urodit druhému. A dnes to slyšíme, jak ve světě je dost zemí, kde sucho zasáhlo příliš tvrdě. A i u nás jsou někteří silně poškození. Vidět souvislosti je důležité. A v této souvislosti, kdy hledáme moudré jednání, se ptáme, a co ty, Bože, který jsi moudrost sama? Některé jeho slovo se nám může zdát tvrdé, jak jsme to slyšeli v Evangeliu, které navazovalo na rozhovor o Ježíš, kdy Ježíš říká, že dá sám sebe za pokrm. Tomu nerozuměli. Pohoršili se. Tvrdá je to řeč, kdo to může poslouchat. A tak i dnes někteří říkají, tvrdá je to řeč, co církev říká, to my nechceme. A někteří říkají, jo, si věřím, já si to s Pánem Boha vyřídím sám, ale já k tomu žádnou církev nepotřebuju. Ano. Ježíš jim řekne, tak jako apoštolům, i vy chcete odejít? Jestli chcete, běžte. Ale apoštolové zareagovali, pane, kam bychom šli? Protože oni už poznali Krista. A proto říkají, že od něho neodejdou, ani když je to tak náročné a těžké, a když tomu nerozumí. A tak jsme to slyšeli i v prvním čtení z knihy Jozuovi. Když přešli z egyptského otroctví, dostali se s Mojžíšem až na kraj země, Jozue je pak uvede do země a říká, teď je potřeba se znovu rozhodnout. Chceme-li v této zemi žít šťastně a požehnaně, pak je potřeba říct jasné slovo. Já a můj dům, moje rodina, budeme sloužit Hospodinu. Vy se rozhodněte. Vždycky byla respektovaná svoboda. Ale vždycky se taky ukazovalo, že špatné rozhodnutí přineslo špatné důsledky. A to platí i dnes. Chcete-li budovat šťastnější společnost, kde se budou lépe řešit problémy? Problémy budou vždycky. Pak se podívejte na toho,
který přišel jako zachránce. Jít za Ježíšem znamená vzít na sebe kříž. Jít za Ježíšem znamená jít jeho cestou, ne svou. A to může být někdy náročné, když člověk má různé choutky, které mu musí říkat ne. Ale moudrý člověk, když má cíl, tak podle toho volí taky prostředky. Když jde k cíli, tak se nezdržuje tím, co by ho odvedlo jinam. A moudrý člověk, který si zvolí Krista za svůj cíl, ví, že bude muset všelico si odřeknout, ale ví, že to stojí za to. Snad ještě malé slovo k tomu, co jsme slyšeli z druhého čtení. To se totiž někdy zneužívá. Když jsme od svatého Pavla slyšeli, jak ženy mají být poddány svým mužům, tak oni to někdy chlapi rádi vytáhnou. Ano, říkám, je to pravda, ale slyšeli jsme to dál? Žena ať je plně poddaná svému muži, ale ten muž ať ji miluje stejně tak jako sebe, ať je schopen pro ní umřít, dát za ní život. Na tomu může stát opravdu věrný a šťastný svazek, kdy každý ztrácí svou píchu, své sobectví, protože sobectví nejvíc rozkládá, rozbíjí vztahy a společnost, a když se dává tomu druhému. A chce se to od jednoho i od druhého. Tam, kde člověk nehledá svoje štěstí, ale štěstí toho druhého, tam se upevňuje vztah. A jestli v dnešní době se tolik vztahů rozpadá, no to je proto, že roste sobectví. A lidi nemyslí na to, jak by si s tím sobectvím poradili. Když se daří, je pyšný, dělá si podle svého, chce mít stále víc, no a když chcou všichni mít stále víc, tak je najednou pro všechny málo a je krize. Ale to všechno by mohlo být trochu jinak, kdyby jeden hledal štěstí a dobro druhého. Ne to svoje. Jsem přesvědčený, že najednou by bylo pro všechny dost. Vždyť to znáte z takových krásných okamžiků, třeba někdy v rodině, kdy se člověk opravdu z lásky něčeho zřekl, o něco rozdělil a byl šťastný, že se mohl rozdělit. Kdyby se toto stalo každodenní záležitostí, jak by ten svět vypadal jinak? My zatím jsme ve společnosti, kde mnoho věcí skřípe právě proto, že lidé hledí na sebe. Tam, kde se nehledí na Boží přikázání, tam je z nás najednou nádor zlodějů. A ještě zloděj křičí, chyťte zloděje. Ne, to všechno se může změnit jenom tehdy, jestli najdeme odvahu říct, pane, když to kolem sebe vidím, tak je mně jasné, že nepůjdu za nikým jiným než za tebou. A spolu s těmi, kteří za tebou jdou v tomto společenství. Protože to je cesta ke štěstí.